Přítomnost neznámých tvorů je předmětem neustálých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Pořad je nevhodný pro děti. Karneval Mardi Gras 2010. New Orleans, Louisiana. Je karneval! Jo, skvělý! Vrať se dovnitř. Co tady děláš? Vrať se dovnitř. No tak, zlato. Ne, Malcolm, ne, zlato, vrať se dovnitř. Běž, běž. No tak běž, zlato, běž. Běž, vrať se. No tak, zlato, vrať se dovnitř. Zavolejte někdo policii! Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Tam dole něco je! Když to naše oči vidí, když to naše kamery zachytí. Co je to? Existuje to? Jsou tam příšery! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z. Zombie. V únoru 2010 došlo k brutální vraždě, která hrozila rozpoutat nepokoje v jedné z haitských enkláv v New Orleans. Kvůli zvláštním okolnostem celé události se policie obrátila na pomoc ke společnosti Enigma, soukromé bezpečnostní agentuře. Tu vedl agent Noel Connor a členy byla specialistka na taktiku Alice Mooneyová a technik Tanner Noble, nováček týmu. Josephine Leduxová, majitelka hostelu, původem z Haiti, byla minulý týden zavražděna tímto mužem Malcolmem Clementem, který u slečny Leduxové dřív bydlel. V čem je háček? Podle haitských lékařských záznamů prý Clement před 8 lety zemřel. Neexistuje důkaz pro pojistný podvod nebo třeba záměnu identity. Policie přistupuje k těmhle uzavřeným komunitám citlivě. Tahle Leduxová byla něco jako matrona celého sousedství a tak tu raději nechtějí rozpoutat bouři. Takže tam posílají nás? Přesně. Je to jako oživlá mrtvola. Úkolem týmu bylo prostě zatknout podezřelého, kterého měli skrývat obyvatelé hostelu. Uvnitř se ale dostali do situace daleko nebezpečnější, než kdokoliv z nich předpokládal. Toto jsou jejich záběry. Tohle místo po hurikánu Katrina určili k demolici. Očekávejte skvotery a tuláky, co mohou být útoční a schovávají Clementeho. O němž víme, že je extrémně nebezpečný. Plán je potichu vniknout dovnitř a proskoumat to tam. Otázky? Kdo hlídá perimetr? Já. Detektory pohybu vpředu a vzadu a alarm. Jestli někdo půjde dovnitř nebo ven, tak o tom budeme vědět. Stačí ti to? Víc nepotřebuju, díky. Dobře, fotky podezřelého. Můžeme? Jdeme na to. Tak to spusť. Hurá. Takže já půjdu za déma. Rozumím. Otevřete! Máme příkaz k zatčení jednoho z obyvatel domu. Počítej do pěti. Raz, dva, tři. Příště rychlejc. Dobře. Jdi napravo, já jdu doleva. Thank you.
Nic. Clear. Čistý. Jsem vevnitř. Rozumím. To zbyl ty, Tendre? To zbyl ty? No. Ne. Nejširší definice zombie je oživlá mrtvola. Robot z masa, jehož tělo pozbylo života, jak ho známe, a vědomí, jak ho známe. V podstatě je to lidské tělo ovládané silou, která ho probudila zpět k životu. Zombie si lidé představují jako oživlé mrtvoly. Mrtvé lidi, které něco přivedlo zpátky k životu. V závislosti na tom, na jaký film se díváte, to může být virus, může to být nějaký lék, nebo například jistý spiritistický obřad, co přivede člověka zpět k životu. Obvykle je taková osoba v moci nějaké vnější entity. Zombie jsou neúnavné. Nebojí se, nerozptilují se, neunaví se. Představte si zombie jako kousající, žravou, naváděnou střelu. Zaměří vás a jak vás zaměří, tak nedají pokoj, dokud je úplně fyzicky nezlikvidujete. Masožravé zombie mají jediný motiv. Lovit, zabíjet a pojídat lidské bytosti. To je jejich biologický imperativ. Jsou jako chodící virus. A stejně jako každý virus mají geneticky dáno se šířit. Kousnutí je nejběžnější způsob přenosu viru. Když vás kousnou, změníte se v ně. Poslouchejte! Všichni obyvatelé tohoto domu vyjdou s rukama nad hlavou. Podíváme se nahoru. Tady je ale binec. Co to sakra tak smrdí? Bože. Tohle je zajímavé. Jdeme dovnitř. To je Leduxová. Sama včelí královna. Co je tohle? To je nějaký kult? To jsou její nájemníci? Bože. Vůdů svatyně? Podívej na tohle. Co je to? Oh. Podívejme se. Co to je? Co myslíš? Drogy. Možná neurotoxiny. Zombí prášek je vlastně velmi silný neurotoxin, zvaný TTX, který mozek otupí do stavu podobného smrti. Tetrodotoxin je toxin, který se nachází v různých zvířatech, včetně takzvané ryby fugu a ježíkovitých ryb. V podstatě blokuje nervové spoje. První známka otravy je pocit píchání a otupělosti.
A jak otrava postupuje, nastupuje paralýza. Může to být smrtelné. Tetrodotoxin je ve stejné dávce jedovatější než kyanid. Co by Josephine Leduxová, majitelka hostelu, dělala s neurotoxíny? Praktikovala vúdu? To jsou velcí podivíni. Slyšel jsem, že někteří experimentovali s neurotoxiny, jako je kyanid drasilný. V téměř smrtelných dávkách vyvolávají stavy tranzu. Poslušní, ale jakoby mrtví. Ať už dělala cokoliv, měla nad nima velikou moc. A Clement? Vypadá to, že tady nahoře je nějaký podivný vúdu oltář. Dole je to čistý. Jen binec. Fuj, tady to smrdí. Co to sakra je? Bože můj. Poslouchejte. Stala se tu vražda. Mějte připravený zbraně, konec. Vypadá to, že zábava začíná. Páni! Co je? Venku se něco hýbe. Noele, u zadního vchodu něco vstoupilo do perimetru. Rozumím, zkontroluj senzory a prohlídni to tam. Já mířím nahoru. Rozumím. Opatrně, Tenere. Jasně. Takže jsem na schodech. Ve které si místnosti? První místnost napravo. Dobře, hned tam budu. Tady to je šílený. No. Noeli, tohle musíš vidět. Stát! Řekla jsem stát! Alice! Ukaž mi, co jsi našla v ložnici. Jediný způsob, jak zabít zombie, je v podstatě stejný jako zabít člověka. Zničit mozek. Je technicky možné, aby části vašeho mozku přestaly pracovat, třeba čelní lalok. A přesto primitivnější části mozku, ty části, které odpovídají za pohyb, nadále normálně fungovaly. Zombie vypadají jako lidé, takže podle stupně rozkladu lze určit věk zombie. Čerstvě oživená mrtvola může vypadat hodně jako člověk, což je ta nejnebezpečnější vlastnost, protože si ji lze splést potom s člověkem. Hello? Halo? Je tady někdo? Stát! Freeze! Stát! Noeli, mám tady mladou holku, nevypadá dobře. Rozumím, zatím ji zadrž. Tady nahoře se dějou věci, takže buď opatrný, konec. Rozumím. Neublížím ti. Klid. Ne, ne! Akta Z. Odhalení. Existují nějaké fotografie zombí? Uvidíte kontroverzní důkazy ze země vúdů. Haiti, rok 1937. Americká spisovatelka a antropoložka Zora Neale Hurstonová hlásí setkání se ženou, která podle vesničanů zemřela před 30 lety. Felicie Felix Mentorová zemřela podle záznamů po náhlé nemoci v roce 1907.
ale v roce 1936 se ulicemi malé vesničky, kde žila, potlouká dezorientovaná žena. Příbuzní, včetně jejího manžela, tu ženu identifikují jako Felicii Felix Mentorovou. Tato fotka, pořízená Hersnovou, je obecně pokládána za první známou fotografii zombie. Neublížím ti. Klid. Ne! Ne! Vypadá to, že Leduxová byla nějaká voodoo knižka, která všechny své nájemníky zotročila pomocí nějakého neurotoxínu. Já nevím, možná to Clementeho už nebavilo. Zbouřil se a chtěl pomstu. Poslyš, tohle místo se mi nelíbí. Najdeme Clementeho a vypadneme. Souhlas. Táně. To je zase on! Hej, stůj! K nevíře, na čem ty lidi jedou! Netuším! Zombie se nechovají podle pravidel, kterými se řídí ostatní příšery. Většinu příšer musíte sami hledat. Musíte se vydat do bažin, nebo do pouště, nebo Himalájí, abyste je našli. Zombie přijdou sami. Důvod, proč se příšer bojíme, je, že jsme před nimi většinu historie našeho rodu utíkali. Biologicky nejsme predátoři. Biologicky jsme kořist. A to, že jsme dokázali tuhle planetu ovládnout, neznamená, že jsme zapomněli, jaké to je být loveni. Dost! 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 No tak zalez tam! Už jsi někdy něco takového viděl? Ne. Neznáme nikoho, kdo by po takovém pádu ještě vstal. Tak, nech toho. Noeli, mám tu holku. Venku nikdo jiný není. Tenere, mám plný ruce. Chci, aby se zůstal v dodávce. Nech běžet motor a buď připraven nás hned odvést. Když se ti neozvu do 4 minut, zavolej posily, konec. Rozumím. Přestaň s tím, slyšíš? Conrad, je to náš muž? Nemyslím. Pozor! Nezabírá to! Stát! Řekla jsem stát! Alice, za tebou! To je Clemente! Už ani krok, Clemente! Co to sakra je? Ne! On neumírá! Bože můj! Ježiši Kriste! Tenere! Kde jsou posily? Tenere! Tenere! Tenere, hlas se! Kde jsou posily? Neozývá se! Jdu dovnitř! Mám ho, Alice. Mám ho. Zombie jsou v dnešní popkultuře tak oblíbené, protože žijeme v bezprecedentní nejistotě. Žijeme v době terorismu, environmentálních problémů, globální finanční krize. To se na našem kolektivním podvědomí podepisuje. A proto potřebujeme bezpečnostní ventil. A tím myslím, že potřebujeme fyzického nepřítele, na nějž se můžeme soustředit.
Zombí můžete střelit do hlavy. Realitní krizi do hlavy nestřelíte. V pořádku? Jo, dobrý, a ty? Už jsem v New Orleans zažil lepší noci. Hele, já bych tady toho chlapíka nechala a spálila to tu. A ať se tohle, ať už je to cokoliv, nešíří. Dostali jsme úkol předvést Clementeho. A to uděláme. Tak bychom sebou měli hodit. Noeli, ať už chceš dělat cokoliv, tak musíme hned pryč. Kde je sakra Tanner? Ztratil jsem spojení, posily nečekej. Nějaký nápad? Asi budeme muset slézt po stromě. Jdeme. Děláte si srandu? Conrad, co mám dělat? Je to jen malá holka. Už není, střílej! Proč ty lidi neumíraj? No tak, Noel, vypadneme, pojď! Hopery, snad ho nechtěli živýho. Páni! Co je potřeba, aby zdechli? No tak pojď pryč! Máme společnost. Noeli, musíme si pospíšit, valí se na nás. Tenhle chlapík váží tunu. Tanere. Tak co, jsi v pořádku? Bože. Tanere, ne. Hostel vlastněný Josefínou Leduxovou byl zbourán hned brzy toho rána. Podle představitelů města v souladu s dřívějším rozhodnutím o demolici slíbili však, že neprodleně zveřejní podrobnou vyšetřovací zprávu. Nikdy k tomu nedošlo. Tanner Noble byl v tichosti pohřben ve svém rodném Laredu v Texasu. Jeho kolegové Noel Connor a Alice Mooneyová se pohřbu zúčastnili. Ohledně osudu zbývajících obyvatel domu Leduxové však panují pochyby. Byli stále v domě, když byl zbourán? Nebo žijí mezi námi? Tento příběh nabízel možnost existence neznámých tvorů. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2013 vyrobila CERT 21 společnost s ručením omezeným.